Takže sa vraciame k nášmu streamu a po menších technických problémoch sa ocitáme zase pred krčmou ako obvykle. Povedal som si, že možno bude úplne najlepšie, Je zvláštní, že nemáš rifský přízvuk. Že bude úplne najlepšie, keď skočím k Drž se starostovi, dál od našich kusalek v zaklínači. aby som si vybral aspoň tú odmenu, ktorú už mám zabezpečenú. Chtěl jsem na ostrov, ale ten mrzout rybář mě odmítl přenést. Honí mě mlsná. Zjevila se ti paní jezera? Nevybírá si jen tak kde koho. Vidím, že svadobné prípravy sa tu fakt vo veľkom konajú. Aby sme to nemali také easy, to sme sa kam zápali. Tak. Teraz to bude možno trošku zložitejšie, lebo tak trochu netuším, že kam točiť. Matně si vzpomínám. Nelíbí se mi představa, že se někdo snaží vylovit ze dna jezera poklady. A nebude se to líbit ani paní, ani rybolidem. Jak může paní jezera všechny tak okouzlovat, když já jsem evidentně hezčí? Ta hovorí absencia seba kritiky. Já bych ale nechtěl žít déle než můj otec a děda. A možno trochu pravdu. Zdálo se mi o potopeném městě a bohovi z hlubin. No, v každém případě mám tam toho dost. Toho sa Drž zbaviť. Se dál od našich rusalek, zaklínači. Rusalek. Zdravím, Drž pane se dál od elfů, nebo si usmyslí, že je tady chceme a zůstanou tu. Jsi dobrý chlap, i když zaklínač. Au, tak mu hovorím, že celkom slušná povesť, alebo ako to nazvať. Dobre, poďme k tomu starostovi. V tomto mieste nám klakol predošlý stream. Vítam ťa. Dobrý deň. Jak pak ti říkají, pane, smím-li se ptát? Geralt z Rivie, zaklínač. To máme štěstí, zavítali k nám hned dva zaklínači. Já jsem Tobias Hoffman, zdejší starosta. Máte vy to ale štěstí. A co pak tě k nám přivádí? Jedna oka. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Co pak mi nesete? Pět alpích zubů, podle dohody. Že ale vypadají hnusně! Tady je slíbená odměna. Co budeme dělat? Už nevím, co budeme robiť, ale nějaké tušení mám. A teraz by sme ho mali trošku vyspovedať okolo tých ostatných vecí. Zaklínači? Žijí tu nějací nelidé? Na pobřeží žijí elfové, jenže s nimi není rozumná řeč. Říkal jsem si, že bychom jim dali nějaké zbytky potravin, ale dívali se na mě tak nějak. Div, že mi krev v žilách nezamrzla. Taková podivná banda je to. Ale co? Moje věc to není, já tu mám své práce dost. Slyšel jsem, že bude veselka. Bude. Moje dcera Alina se bude vdávat. Bere si správného chlapíka. Má dobré vychování, je poctivý a jaký je to pracant. Víš, co to dá dneska práce najít dceři pořádného ženicha? Nevíš, co? To jsem si mohl myslet. Máte v hlavě jenom to vojákování. To nemám, ale když už na to přišla řeč, nebyla by tu nějaká práce pro zaklínače. O tom si promluvíme jindy.
Potřeboval bych s tebou mluvit o rybookých. Promluv si s Julianem, jsou to jeho kšefty. Jaké kšefty? Loví ze dna jezera různé poklady. Opravuje je a posílá na trh do Vizimy. Kde bych našel toho přátelského kněze rybookých? Už sice víme. Obvykle se dává u oltáře paní jezera. Dagonovi uctívači ho občas vyženou, ale vždycky se tam zase vrátí. Aha. Fajn. Asi by sme si to mohli sejvnúť znova. Toto je gulomet a ešte pozrieť, či sa náhodou niečo... Zaklínači? Dobre. No keď si neskôr prehovoríme, tak... Alebo že by? Nenašla by sa nejaká práce pro zaklínače. U jezera prý se objevila nejaká potvora. Vypadá to jako ryba na nožičkách. Povídá se, že v kryptě v polích žije nejaká potvora. Prý má veliká zubiska, skoro jako moje nebožka tchýně. Hrozná mrcha je to. Je za ty nestvůry vypsaná nějaká odměna. Přines důkazy, pak dostaneš zaplaceno. Řekni mi víc. Ptej se. No dobré. Takže dá sa povedať, že sme to z neho vytiahli. S Bohem. Čau. Neviem, či sa mi chce sa tu hrabať. On asi nebude veľký obchodník. Ale zase na druhej strane možno tu niečo zaujímavé bude. Tak toto určite nie. V riadnom RPGčku za takéto nejaké čachre, ako tu teraz robím, by bola nepriateľská reakcia. Na tomto je vidieť, že zaklinač nie je tak celkom RPG. No ale tak, čo už. Ako není to zlá hra, samozrejme, ale je to... Viac akčné ako RPG, tak by som povedal. Last. Last je vždy dobrý. Ešte takto. Čo to tu máme za... Aha, to sme už všetko čítali. Tak dobre. A teraz... Teraz by sme mohli ísť pozrieť toho Alvina. Následky mačky. Čas dňa, to je kto? Zaklínač? Taková práce sa pro slušného chlapa nehodí. Slušný chlap, tak to teda nie som. Přesně vím, na co myslíš, když na mě takhle koukáš. Dobre, poďme za tým Alvinom. Alina. Alina, to je segra tej... tej. Hamba. Určitě si procestoval celý svět, takže tě moje otázka nepřekvapí, ačkoliv zní divně. Co chceš vědět? Chtěla bych pořídit dceři nádherné svatební šaty. Kde bych k nim mohla koupit nějaký krásný šátek? Mám nějaký? Je hezké, že mi chceš pomoci. Ano. Potřebuji šátek, nic víc. To bol zaujímavý odpis. Ale to mi dalo, že stará dedinčanka, však zas až taká stará teda nebola. Strašná noční můra. Zdálo se mi o potopeném městě a bohovi z hluby. Působil si na... Ta elfka Toruviel, to je ale nestoudná děvka. No, alebo vyzerá lepšie ako ty a v tú ranu máš problém. Bláznivé holky, co kecají?
Berengar je rozhodně hezčí než ty. To jsou potom dveře k Aline. Pešák. Připravují zaklínači kouzelné lektvary? Samozřejmě. Ano. Zoufale bych potřebovala okouzlit jednoho mladíka. Nemáš nějaký parfém? Nejsem chodící parfumerie. Vím, že umíš parfém vyrobit. Já jsem jej tak mohl dát. Zbláznil ses? Tak moment, tak toto nie, toto si načítam. A ešte sa sem vrátim. Taký tip, čo som si všimol, že v istej etape tejto kapitoly už tie dedinčanky, hlavne dedinčanky, dedinčania po menej nebudú reagovať celkom tak, ako by ste si mysleli. Bláznivé holky, co kecají? Berengar je rozhodne hezčí než ty. Řeknu ti to na Líbíš se mi a ráda bych tě poznala. Pohodě. To je od tebe milé. Nejsem ale žádná lehká holka. Jistě chápeš, že gentleman se musí ženě dvořit. Mám pravdu? No, trošku. Máš. Když se tedy teď známe lépe, měl bys převzít iniciativu a donést mi něco sladkého. Aha. Něco. Neotravuj mě. No tak, tak moment, tak to si naozaj prostě, to si ještě někdy dám, ale musím si uvolnit inventár zjavně, nakoupit sladké blbosti. Že tá, čo chce tú šatku, tak tej môžem dať šatku, to je v pohode. Aj keď možno, že... Dobre, poďme iba na tú Alinu teraz. Je, zapomnela sem. A na čo? Tá elfka Turuviel, to je ale nestoudná dievka. To sú problémy. Aha. Dobrý den. Au. Zdravím tě. Jsem Geralt, zaklínač. Marigold jednou o nějakém zaklínači zpíval milostnou baladu. To je milé. Zaklínači jsou jako rytíři, co bojují proti zlu a špatnostem? Marigold mé povolání... Určitě realisticky popsal. Ta balada byla tak romantická. Osudová láska a milenci, kteří se nemohou setkat. To je vážně romantické. Já se budu brzo vdávat. Co tě sem přivádí? Ty se o Alvina staráš? Ano. Má tak krásné oči, hluboké a romantické. Povídej. Škoda, že můj nastávající by ho neadoptoval. Mohl bych si s Alvinem promluvit. Jistě bude někde ve vesnici nebo pracuje na domě. Zbohem. Počkej, měla bych prosbu. Jestli narazíš na hospodu, byl bys tak hodný a podíval se tam po mém snoubenci. A prosím, podívej se, jestli tam někde náhodou není i má sestra Celina a neplete mu hlavu. Tvůj snoubenec je v hospodě? Nechce mluvit, pohádali jsme se kvůli Alvinovi. Nezačali jste s těmi hádkami nějak brzy? Julián chce, abychom měli vlastní děti. Tak to se nevylučuje. Chce poslat Alvina do chrámu Melitele, nebo ho nechat cvičit na zaklínače. Najdeš ho v hospodě. Aha. No dobré, tak pojďme... Pojďme si prehovoriť so zvyškom. Sladké.
Aha, mám plný inventár, sakra. Jak to urobiť, aby som nemal plný inventár? Proradná Megera! Ahoj Geralte, už mám nový domov. Je to tu hezčí než ve Vizimě, jen co mi po tobě stýskalo. Hlavně, že se ti to líbí. To jo? Půjdeme spolu zabíjet nějaké příšery? Taký nadšenec. Boj s příšerami je fakt nebezpečný. Slib mi, že se mu budeš vyhýbat, jak jen to půjde. Slibuju. A taky jsou tu elfové. Jedna elfka je tam vážně hezká, ale pohádala se s panem Tobiasem. Co kdybychom si zahráli na zabíjení elfů? Já si vážně potřebuju promluvit jiný rasista. S Alinou. To není Alina. Všechny děti si na to hrajou a já jsem vždycky velmistr. Promluvíme si později. Teda akože... Akože... Zabíjání elfov, really? Co tě ke mně přivádí? Nechoval se Alvin nějak divně. Vykládal takové divné příběhy, mám pocit, že blouznil. A co říkal? Bylo to strašné vyprávění, strašné a krásné. O duších, které navěky trpí neopětovanou láskou, bylo to tak... Romantické, já vím. Podívám se po něm. Co tě ke mně přivádí? Zaujímavé. S Bohem. Zdravím tě, jmenuji se Adam. Geralt. Snažím se složit milostnou báseň pro svou milovanou. Tak to popros básníka Marigolda, ten je fakt dobrý. Říkal, ať se nechám inspirovat láskou. On teď prý musí trochu pletichařit. Pletichařit? Dvoří se mlinářově dceři, aby na něj slečna Arlen žádlila. Ten je teda mazaný. Jak liška. Můžu se tě na něco zeptat? Ano? Ty jsi do Aliny zamilovaný. Vždyť přece víš, že se bude vdávat. Nevíš, že ji miluju, takže buď diskrétní. A sňatek není pravé lásce nikdy na překážku. S Bohem. Wow. No, ještě by som si s ním možno pokecal. Ano? Jsou tu kolem nějací elfové? Utábořili se kousek odsud, ale nevypadají zrovna jako hrdinové z bájí. Jsou nemocní, hladoví a dost už jich pomřelo. Jsou míru milovní. To jo, pan Tobias jim chtěl pomoct, ale jejich velitelka odmítla s tím, že od lidí žádnou almužnu nechce. To je pro elfy typické. S Bohem. Já to vidím tak, že musím pojesť nějaké věci, aby som si urobil místo na tie, nazvíme to, sladkosti. Takže tu si moc nepomůžeme. Aha, knížečky. Dobré. Marigold. Asi sa sem ešte vrátim s ním hodiť reč. Teraz.
Toť otázka. Inventár plný. Mal by som sa väčšiny tých vecí asi zbaviť niekde nejako. Je tu bol nejaký kúpec, to by bolo fakt. No Alvin. Áno? Jak ses dostal do Bahnic? Tris, jsme se učili starý jazyk a pak přišla strašná bouřka. A pak mi Tris nakázala, ať se schovám pod postel. Pokračuj. Slyšel jsem těžký kroky na schodech, pak se Tris s těmi chlapy hádala. Zuřila ještě víc, než když jsem jí obarvil šaty magickou barvou, která je vidět jenom ve tmě. To si dovedu představit. Slyšel jsem výkřiky, jak někdo padá ze schodu a cítil jsem spálené maso. Pak po provazech se šplhali k oknům další lidi, chytili Tris a byli jí. A ten obrýlený pán se ptal, kde jsem. Říkala, že mě teleportovala k příteli do Koviru, kde je čistý vzduch a spousta zábavy. A co bylo pak? Ten obrýlený říkal něco o tom, že si s ní pohraje a Tris povídala, že ho najdeš a zabiješ. Povídej. A pak ho kopla mezi nohy a on začal brečet a ostatní se k ní báli přiblížit, protože začala kouzlit. Jo, Tris se o sebe umí postarat. Neboj se o ní. Pak někdo rozkázal, aby prohledali místnost a tak mě našli. Utíkal jsem a oni mě honili a já utíkal moc rychle, ale pak jsem zakopl a oni mě chytili. Dali mi na hlavu pytel a někam mě vedli. Bál jsem se víc než na předměstí. Zavřel jsem oči a představoval si, že jsem od těch lidí co nejdál někde, kde je hezky a svítí tam sluníčko. A pak mě našla Alina. Opravdu, nelžu. Já ti věřím. Geralta, já už tam nechci. Ublíží mi. Tris by měla přijít sem. Už je dobře. Uvidíš. Slibuju, že už budu hodný. Přestaň si hrát na to zabíjení elfů, Alvine. Když mě to strašně baví. A vždycky vyhrávám. Teda skoro vždycky. Alvine. No dobře, už toho nechám. Fajn. Takže nehovoril jsem mu do duše. Keď už som tu, mohol by som ešte... Ja viem... Tomu kováčovmu synovi sa nedá niečo predať z toho, čo mám. Ha! Zákazník! To je dosť otázne, lebo... O, takéto veci to sa bežne nachádza, takže naozaj nevidím dôvod to nosiť vo väčších množstvách. Brúsiky predsa len nie sú také vzácne. Fajn, myslím, že toto zatiaľ stačí. Takže nechce ten rubín, povedzme, to by bolo super. To je čo? To vyzerá veľmi dobre. Je ta kováčová. Zdravím, co tě sem přivádí? Ta překrásná vůně. Zrovna vařím tradiční temerský bigos. Zelí, klobása. Můžu nějak pomoct? Zaklínač? To je, jestli mě má paměť neklame, takový magický bojovník? Zabijím nestvůry, utopence, kikimory. Určitě něco najdu. Podle vůně si úžasná kuchařka. No, to nestojí za řeč. Můj manžel zabil prase, tak jsem se rozhodla, že udělám bigos. Umím i lepší věci. Až mi z toho kručí v žaludku. Jsi tak hubený. Že není divu. Včera jsem dělala žebírka na medovině. Dáš si trochu? S potěšením. Tady máš. A ať ti chutná. Konečně nějaká práce? Ano. Mám problémy se svým mužem. Co se stalo? Představ si, že jsi našel sukubu. Myslíš si, že neslyším, jak tam v noci vyvádí. Rozumím. Mám tě té sukuby zbavit. Mám na to jeden starý lidový recept od mé matky.
ale budeš muset zabít pár polednic. Každá z nich má ve vlasech hrst světelkujícího prachu. Myslím, že 9 hrstí bude stačit. A pak je tu otázka odměny. Mám tu jeden herbář místních bylin. Přines mi prach na zahnání sukuby a ta kniha je tvá. Dobré. Dobře, přijímám. Ujednáno. V každém případě je to celkom zaujímavé. Mohla mať niečo na papanie. Na schlast. Ale musím sa fakt zbaviť veci, tak toto ďalej nepôjde. Dúfam, že kým iba zbieram informácie, tak nebudú nejaké... Hej ty, poď sem na chvíli, pane. ...následky. O co jde? Náhodou jsem zaslechl, jak se bavíš s mou ženou. Měl bych pro tebe návrh. Copak? Snad se své krásné démonky nechceš vzdát. Och, moje žena přehání. Zaklínači jsi muž a tak chápeš, že nevinná zábava nikomu neuškodí. Co mi navrhuješ? Mám nápad, jak zajistit, že se vlk nažere a koza zůstane celá. Znám lidové zakletí, které tu sukubu na chvíli uspí. Žena bude mít klid, na všechno zapomene a sukubu bych pak časem mohl tiše probudit. A co potřebuješ? Potřebuji 9 hrstí stínového prachu, takového, co se dá seškrabávat z požíračů. Objevují se v noci na polích a jsou velmi nebezpeční. Co za to dostanu? Nevím, co bys chtěl, pane. Mám tady rudý meteorit, kterým můžeš vylepšit svůj meč. Pokud dáš přednost penězům, tak řekněme 500 orénů. Dobrá, pomohu ti. Ale mé ženě ani slovo. Fajn. Prosil jsi mě o pomoc. Co musím udělat? Měl jsi mi přinést 9 hrstí stínového prachu. Aha, prach získáš, když vyrazíš na pole a zabiješ pár požíračů. Z těch potom prach seškrábeš. S Bohem. Fajn. Vypadá to na pěkně hubený rok. Toto je naozaj taká úloha, ktorá asi stojí za zaujímavú odmenu. Takže uvidíme, že ako to urobíme. Najlepšie by bolo možno hrať na obe strany. Konec koncov... Uvidíme, však môžeme aj jedno, aj druhé naloviť. A potom uvidíme, že čo by sme spravili. Způsobil si nám potíže. Tak to udělám. Hamba. Teraz by jsme mohli ještě skočit. Mňam. Je, zapomněla jsem. Nakoupit ti sladkosti k pekárovi. Pekár byl někde tu na vzadu. Můžu ti nějak pomoct? No. Ten bílý med asi nemám. To je moja velká chyba zatiaľ. Hm.
No, zatiaľ nič. Sem sa ešte vrátime. A asi by som sa skúsil vrátiť do krčmy. To mi dáva asi najviac zmyslu momentálne. Že tá krčma bude asi najlepší nápad. Zatiaľ. Takže... Ja... Tak. Máš čo za problémy? Zjevila se ti paní jezera? Všichni jsou tu zblblí z té jejich slavné krávy. Aha, tu jsem už tuším viděl. Aha. Čiže to je... Elina... Ilienom, či... Ženské. Javne áno. Dal bych si něco dobré. Ta Alina se mi fakt líbí. Polednice? Zjevila se ti paní jezera? Dobrý den, zaklinači. Zdravím. Jsi nějak smutná. Moje sestra si bere chlapa, co se jí moc nelíbí. A já na tu svatbu nemám co na sebe, protože otec vyhodil všechny úspory za věno své milované dcerušky. A k tomu je vedro jak v peci. Ale jinak je všecko v pohodě. To je vážně smůla. Můžu se tě na něco zeptat? Ano. Chtěl bych si s tebou promluvit. Nemám náladu. Aha, no dobré. Ale to už jsme vlastně malí. Teraz naozaj neviem, čo tak celkom urobiť. Asi si to savenem. A asi sa idem porozprávať. Bolí mne záda. Najskôr s Marigoldom. To si zase ty... Našel jsem Alvina. Měl jsem něj něco udělat. Triss mi to vtloukala do hlavy přes hodinu. Už vím!
Ty jsi nemožný, Marigolde. Nedá se na tebe v ničem spolehnout. Vážně? To mi připomíná, Geralte, že mám pro tebe zásilku. Jakou zásilku? Nevím. To je nemocná otázka. Tak už jsem nezlobá. Co máš? No dobře, jo. Mám pro tebe vyskut tady. Otvys, vyskut. O, v každém případě zaujímavé. Wow. No dobre, tak v tomto prípade by som povedal, že môže byť. A idem hneď využiť krčmára. Vítam ťa, dobrodinče. Pěkná, prostorná krčma. Myslíš si, že když jsme malá provincie, že nemůžeme mít velkou hospodu? Nechtěl jsem tě urazit, krčmáři. Čím ti můžu posloužit? Tak se trošku popýtáme. Kdo je starostou vesnice? Náš starosta přes den úřaduje v tom velkém stavení ve vsi. A bydlí taky ve vsi v takové další velké barabizně. To určitě najdu. Čím ti můžu posloužit? Stalo se v okolí něco zajímavého. Brzy tu budeme mít svatbu. Starostovic Alina se bude brát měšťana jménem Julian. Ženich teď bydlí u mě v krčmě a není divu, je to nejlepší krčma široko daleko. Ještě něco. Ano? No, uložíme si veci. Myslím, že to bude celkom zaujímavé. Tak povedzme, že proste nemoc nepotrebujem. Aj keď moment. Práve že, však tu je konec koncov ten vtákeles Julien, ktorý je kupec. Tak by som si asi niečo také mohol zobrať. Aspoň také tie, nazvime to bežné. Predsa len je to kupec. Takže by nemusel mať celkom problémy. No to sa mi páči takto. Radšej uložím takéto veci typu zatiaľ nepotrebujem. Nejaké chlasty a podobne. Suroviny. Dobre, myslím, že toto je celkom zaujímavá bilancia momentálne. Takže čím ti môžu posloužiť? Ešte ho skúsim trošku prekecnúť. Ještě něco. Ano? Vypadáš smutně. Můžu tu nějak pomoct? Možná bys i mohl. Křivá klů a bo pizizubka mi ukradli bednu té nejlepší ohnivé vody. Přines mi ji zpátky a dám ti tuze užitečný artefakt. Cože? Ale nic, dělal jsem si legraci. To nebyl moc dobrý vtip. Neurážej se, zaklínači, ale to tvoje vyptávání mi připomnělo hry, které jsme hrávali za mlada a nemohl jsem si pomoct. Tak nic. Čím ti můžu posloužit? Ještě něco. Ano? Určitě znáš nějaké zajímavé historky. To se ví, že znám, však jsem krčmář. Za sedmero horami, za sedmero lesy, v zemi daleko odtud žila jedna dívka. Byla to pravá princezna, čarodějka a zaklínačka. Princezna, čarodějka a zaklínačka. Nepřeháníš trochu? Nepřerušuj mě!
Chceš slyšet příběh o princezně, čarodějce a zaklínačce, nebo ne? Už. To je ocivý. Omlouvám se. Už nebudu obtěžovat. Je to příběh samotného osudu, zaklínači. Poslouchej dobře, možná se ti bude hodit. Holčička se narodila jako princezna a měla všechno, na čem pomyslela. Teplou postýlku, parádu, služebnou, dokonce i malého poníka. Taky měla rodiče a babičku, která byla velkou královnou. Jako malá žila v paláci, hlídali ji rytíři a všichni si mysleli, že se stane mocnou královnou. Ale osud s ní měl jiné plány. O rodiče přišla, babičku zabili nepřátelé, kteří se zmocnili království. Princezna ale přežila. Shodou okolností nebo z vůle osudu, jestli se ti to tak líbí víc, jí bylo souzeno, aby se dostala k zaklínačům, konkrétně k jednomu zaklínači. Nový domov našla v Kaer Morhen, v pevnosti zaklínačů. Naučila se bojovat, ale pak znovu zasáhl osud. Holčička měla čarodějnické nadání, byla zřídlem. Zaklínačům se zdála neovládaná moc zřídla příliš nebezpečná, a tak přizvali na pomoc čarodějku. Dívenka začala studovat magii. Zaklínač a čarodějka, kteří ji nahradili ztracené rodiče, se měli moc rádi a holčička byla šťastná. Mohla být jednou z nejschopnějších čarodějek, ale ani to jí nebylo souzeno. Znovu zasáhl osud. Přišla válka, doba meče a sekery. Rodinu rozdělil osud. Dívenka se zřekla magie a stala se členem lupičské bandy. Objevila rozkoš ze zabíjení. A tehdy si uvědomila, že v jejich stopách kráčí smrt. Zemřeli všichni, s nimiž navázala pouto. Jen tvrdohlavý zaklínač a nebojácná čarodějka bojovali dál a nic je nedokázalo zlomit. Osud ji zavlekl do zámoří, ale zase se vrátila. Její stopu sledovali ti nejlepší z vrahů a přesto nad nimi zvítězila. Pátrali po ní agenti všech království, ale nikdo ji nechytil. A když pobyla všechny nepřátele a na světě znovu zavládl mír, dívka se znovu setkala se zaklínačem a s čarodějkou a pak se její osud zašmodrchal naposledy. Co se stalo? Zaklínače zabil nějaký vidlák, který držel zbraň jako prase kost. Čarodějka se musela oživit, ale zemřela přitom vyčerpáním. A holčička jí nemohla pomoct, protože se zřekla magie. A tak se princezna, již nebylo dopřáno ujmout z vlády, zaklínačka, která bojovala s lidmi místo s nestvůrami, a čarodějka, která nemohla seslat jediné kouzlo, rozhodla použít svou sílu a odejít z našeho světa. Mám takový pocit, že jsi mi něco zamčel. Řekl jsem ti všechno, co vím, až na jednu věc. Holčička se jmenovala Cyrilla, ale to není důležité. No dobré. Čmárka. Vítej v mé hospodě, pocestný. Zdravím tě. Pokud jsi unavený, odpočiň si. A jestli chceš jíst nebo pít, zavolej mou dceru. Budu. Udělej si pohodlí. Díky. Čím posloužím? Chtěl bych se na něco zeptat. Tak si ptej, pocestný. Co mi můžeš říct o téhle osadě? O Bahnicích? Je to taková zapadlá díra. Vede nás Tobias Hoffman. Ale naši předkové kdysi žili v podvodním městě. V podvodním městě? Podvodní město zatopilo jezero. Prý to byl trest bohů za zhýralost obyvatel. Teď v něm bydlí rybolidé. Zdálo se mi to. Nebo jsem ucítil stopu hrdosti? Jsme na naše dávné dědictví hrdí. Stejně jako jsme hrdí na naši skvělou krávu. Pokud jde o zlozvyky předků, hodně se od té doby změnilo. Skvělou krávu. Je v ohradě mezi domy. Je naší pýchou a radostí. Proslavila celé Bahnice. Díky za vyprávění. Čím posloužím? Chtěl bych se na něco zeptat. Tak se ptej, pocestný. Co mi můžeš říct o téhle osadě? O Bahnicích? Je to taková
zabírá. Vede nás Tobias Hoffman, ale naši předkové kdysi žili v podvodním městě. Pověz mi něco o Tobiasovi. Žije ve vesnici, ale zrovna se chystá na svatbu, takže nejspíš nemá čas. Stejně s ním zkusím promluvit. Pokud bude mít práci, zkus zajít za jeho budoucím zetěm Julianem. Díky za radu. Čím posloužím? Chtěl bych se na něco zeptat. Tak se ptej, pocestný. Co mi můžeš říct o téhle osadě? O Bahnicích? Je to taková zapadlá díra. Vede nás Tobias Hoffman. Ale naši předkové kdysi žili v podvodním městě. V podvodním městě? Podvodní město zatopilo jezero. Prý to byl trest bohů za zhýralost obyvatel. Teď v něm bydlí rybolidé. Rybolidé? Prastará podvodní rasa. Kdysi jsme se vzájemně respektovali, ale pak se vztahy nějak pokazily. Řekni mi o nich něco. Objevili se už dávno, ještě před zatopením města. Žijí v podvodních palácích. Vyrábějí nástroje a cetky, včetně slavných kamenů z Is, prý magických. Jejich vojáci bojují zuřivě, ale na souši útočí málokdy. Většinou spíš odhánějí lovce podmořských pokladů. Podvodní rasa rozumných bytostí. Zajímavé. No, tak jsme se dozvěděli všelijaké věci. Mohli bychom jíst rekecnout zase Egolda, potom možno aj Žiliena. Geralte? Co se dělo ve Vizimě, když jsem odtud zmizel? Nemám tušení. Vytratil jsem se chvíli po tobě. Slyšel jsem jen tolik, že jsi pozabíjel spoustu lidí. Občas to jinak nejde. Neuraž se, ale tak si říkám, jestli tě to zabíjení lidí nakonec netěší. Agenti Salamandry a podobná zběř si smrt zaslouží. Doufám, že víš, co děláš. Vím. Obraťme list. Geralte? Jak se ti líbí na venkově? Je tu nádherně. Víno, ženy, zpěv a po nocích kostky. Kostky? Taky jsem je hrával. Myslel jsem, že jsou oblíbené hlavně v provinciích. Tady všichni hrají jako blázni. Neuvěřitelné. Pochybuju, že bych tu šel někoho, kdo by mi byl zdatným soupeřem. Můžeš to zkusit se mnou. Věř mi, že jsem jako hráč pokru stejně dobrý jako básník. Uvěřím, až to uvidím. Radši mi věř. Až s tebou skončím, můžeš jít žebrotou s elfy. Je mezi nimi jeden docela dobrý chlápek. No dobré. S Bohem. Zatím to uložíme. A můžeme si jíst dát do nosa tuto chlapcami. Vítej, bělovlasí, nepobijeme se? Prachy máš? To bude zajímavé. Jdeme na to. Zmaluju ti, ciferník. Hoda mluvit. Tak, to je prvý. Myslím, že tu máme koho zmastiť. To vůbec nebylo špatný. Prohrát s bělovlasím není žádná ostuda. Svědí mě pěsti. Takže další. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze.
Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Máma se pelešila s trpajka, co hoduješ jak ženská? Žádná výzva? Jistě, to bles oblíže. Zmaluju ti, ciferní. No, tak tomu nebolo treba, ale tak čo chcel, to má. Vyhrál s přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Dobré. Další. On bych tady tak mohl dát otlap. Občas bych byl radši obyčejný sedlák. Svědí mě pěstí. Komu bych tady tak mohl dát otlap? Koho to nevidím? Sám bělovlasý. Škoda promarnit příležitost. Nerozdáme si to? Teď se ukáže, co je ten bělovlasý zač. Však uvidíš. O to uvidí. Bojuješ jako ženská. Komu bych tady tak mohl dát odpad? Svědí mě pěstí. Další. Jistě, to bles oblíže. Dal jsi mi pěknou nakládačku, bělovlasí. Odměnu si zasloužíš. No. Žádná výzva? Víš? Vítej, bělovlasí. Nepobijeme se? Prachy máš? Hlavně o tom brnění se bý, chlape. Fakt premyslené. To bude zajímavá bitka. Připraven? Jdeme na to. Zmaluju ti, cifr. Bych byl radši obyčejný sedlák. Vůbec nebylo špatný. Prohrát s bělovlasím není žádná ostuda. Žádná výzva? Svědí mě pěstí. Aha, no tak už mi asi zůstává len ten skala. Ten pomenovaný. Slyšel jsem, že sporazil batera fazoláka i tlustého... On si počul velmi dobře, chlapče. A teď hledám vhodného soupeře. A dobře děláš, říkají mi skála. To zní zlověstně. Chceš se utkat s opravdickým mistrem? Jaká je sázka? 500 orénů. Tak ne. Jdu do toho. Na toto jsem zvedavý. Toto keď se mi podarí, tak to bude docela zaujímavé. Yes. Tak jsme to vyhrali. Komu bych tady tak mohl dát pod... Blahopřeji, mistře. Ještě než si vybereš odměnu, věz, že by se s tebou rád utkal ještě někdo. Běž do bažiny, tam potkáš bezejmenného
a zvol si svou odměnu. Beru tu nejlepší runu. Prosím. Super, takže toto bylo naozaj fajn. No a teraz tu máme Žiliena. Vítám tě, zaklínači. Slyšel jsem o tvé profesi hodně dobrého. To je vzácné. Většinou se ke mně lidé chovají jako k malomocnému. Mně osobně ne. Ale když jsem byl malý, slýchal jsem příběhy o zaklínači, který zachránil dědečkovi život za stříbrný groš. Ale... To už muselo být hodně dávno. Já jsem Geralt. Ano, bylo to za starých časů. Julian, těší mě. Pověz mi, jak to bylo s tvým dědečkem? Dědeček, nechť melitelé střeží jeho duši, měl menší políčko, kousek země v kamenitém studeném údolí severně od Kověru. A na něm dávno vytěžený důl na uhlí. Dědeček vždycky tvrdil, že je v tom údolí schovaný poklad. Rok co rok ten poklad vytrvale hledal. Zpočátku si najímal pomocníky, a o zájemce neměl nouzi, ale brzy bylo jasné, že je děda praštěný a žádný poklad tam není. Když bylo dědkovi 47, trpěl na revma a měl slušnou sbírku bobolackých skalpů. Přepadla ho lítost a tak vylezl na dvorek, začal spílat nebesům a proklínat všechny známé bohy těmi nejsprostšími výrazy, jaké ho jen napadly. Bohové ho vyslyšeli. Hrozně zahřmělo a do údolí se zřítila lavina. Když přišel děda k sobě, vyhrabal se ze sněhu a rozhlédl se. Uviděl něco, co změnilo jeho život. Celé údolí se podivně lesklo a blištělo. Tak nádherně, že si skoro nevšiml nestvůry, která se k němu blížila. Děda se dal na útěk. Jen jedinkrát se cestou schýbl, aby sebral jeden z těch blízkavých kamínků. A stručně řečeno, nakonec se mu podařilo utéct. Když slezl z hor, potkal zaklínače a ten mu slíbil, že za stříbrný groš potvoru zabije. Vrátili se zpátky a zaklínač nestvůru přemohl. Nemohl si nevšimnout, jaké bohatství v údolí leží, ale nežádal nic než stříbrný groš, na kterém se s dědou domluvili. Dědeček se rozhodl, že mu bude důvěřovat. Kromě toho věděl, že se dříve či později zase najde někdo, kdo mu bude chtít poklad sebrat, protože to bylo nezměrné bohatství. Sezbírat diamanty z celého údolí byla práce na dlouhá léta. Založili si spolu firmu. Zaklínač hlídal zaměstnance, zabíjel nestvůry a odstrašoval bandity. A dědeček obchodoval a investoval. V Kověru se z ní stala legenda a naše rodina je vážená a úctyhodná. A to je celý příběh. Chtěl jsem se zeptat na Alvina. Potřeboval bych někoho, kdo se vyzná v magii. Já a moje nastávající se o něj v tomto směru postarat nedokážeme. Aha. Mohl bys z něho vycvičit zaklínače. Nevíš, o co žádáš. Prozatím na něj dohlédnu. Geralte? Nějaké novinky? Brzy si budu brát starostovu dceru Alinu. Vlastně už chystáme svatbu. Přebral jsem Berengarovu zakázku. Rozhodl jsem se, že to vyřídím sám. Poslyš, mám teď plnou hlavu svatby a plánování mi bude chvíli trvat. Zastav se později. No, takže popredáme, čo sa dá.
Fajn. A môžeme pozrieť knihy teda. Fajn. Doplním si vzdelanie. Toto je dobré. Čiže dá sa povedať, že tieto informácie sme už zrejme mali. Takže v skratke, predáme mu to naspäť. Geralte? Teraz by som mohol... Čo stalo? Aha. Dobre, to nemusíme nejako výrazne. Ešte za Alvinom. Dobre, ešte by som mohol skúsiť ďalšiu vec, a to zahrať si tu nás s Marigoldom. A
pokiaľ možno vyhrať, ale neviem, či sa mi to podarí. Geralte? O čem bude nová balada? Velké dílo. Veršovaný popis strašlivého, zajímavého, romantického příběhu. Jakého příběhu? Strhujícího příběhu ze života. Tak si říkám, že básník vlastně nemusí přikrášlovat skutečnost. Život je dostatečně pestrý i sám o sobě. Budeš psát o tom, jak se sedláci lopotí na polích. Že ty máš něco za lubem, Marigolde. Brzo uvidíš. Chtěl bych napsat odpověď na jeden dopis. Dobrý nápad. Pergamen a pero mám. Vymysli si nějaký začátek. Takže milovaná Triss. Vidím, že vám to spolu klape. To mě těší, Geralte. Nech toho, co dál, že bychom napsali něco o Alvinovi. Určitě si o něj dělá starosti. Možná bych jí mohl napsat, co se děje tady v Bánicích. To by jí mohlo zajímat. Tak dobře, sedni a napiš jí to. Pak můžeš ten dopis zanést rybáři, aby ho zavezl do Vizimy. Pekne. A je. No a teraz by som naozaj mohol ešte skúsiť Marigolda obohrať. Geralte? Jak mám ten dopis poslat? Nejlepší bude odnést ho rybáři. Ten ho určitě zaveze do Vizimy. To není dobré. Áno. Á. To sú docela drahé hry s týmito amakancami. Dôležité je neprehrať. To nie je zlé. Jak to? Toto. Takže idem to skúsiť ešte raz. Geralte? Jak mám ten dopis poslat? Nejlepší bude odnést ho rybáři. Ten ho určitě zaveze do Vizimy.
Dva páry, půl. On je blázon, on aj toto môže ešte vyhrať. Dva, tri, štyri. To není moc dobré. Skúsim, či nedám tú peťku. Ne. Dáva slušnú šancu ešte stále. Yes. Tak to sa oplatilo. Mohol by som ísť ešte vybaviť toho Alvina. Tým amuletom od 300 je zjavne teda celkom potrebná záležitosť. Takého dôvodu, ale Julian o tom nehovorí, o tej záležitosti s tými, nazvime to ufónmi. Alvin. Uha, je tu len iná. Co tě ke mně přivádí? Hledám Alvina. Pokud nebude ve vesnici, zkus nakouknout do těch rozvalin kousek odsud. Díky. Co tě ke mně přivádí? Viděl jsem Juliana s Celinou, ale na tvém místě bych se ničeho nebál. Celina chce jen bohatého muže. A Julian se o ní očividně nezajímá. Celina je sice nesnesitelná, ale až se vdá, určitě to bude jiné. A Julian prostě miluje mě, to žádná hádka nezmění. Jen jsem chtěla vědět, že je Julian v pořádku. A tak, aby nevěděl, že si o něj dělám starosti. Děkuji ti, zaklínači. Ach, ty ženy. Ta proradná Megera.
nevyzerala byť celkom v pohode. Takže zase ten Alvin. Wow, perfektná atmosféra. No, mohol by som ešte skočiť k tomu pekárovi, ale to by fakt chcelo nejaký upgradeík. A ruiny, pokiaľ viem, sú presne na opačnú stranu. Nie. Ruiny sú takto vraj. Čo taká mapa? A? A, to nejde len tak. To je zaujímavé. Takže takže to sa asi nedostaneme. No to vyzerá, že práve ten opačný smer bol lepší. O, to je môj. Oný. Môj tieň, to bolo pekné. Á, že by to tvojte rozvaliny. Veru, že? Ale, to je čo? To je pekné. Impoš. Svatný drát se mne mluví. Ústup, Alvine. Vyvolávání duchů je dost nebezpečná zábava. Jen jsem chtěl použít moc jako Triss. Obvykle bývám laskavý, ale v poslední době je mi samotnému smutno. Chtěl bych, aby mi Alvin dělal společnost a hrál se mnou kostky. Je to takový bystrý hoch. Nech ho na pokoji. Co klasické řešení? Zahrajme si o něj kostky. Kdo prohraje, nechá kluka na pokoji. Dobře, zahrajeme si. Nemáš šanci. Ty si nějak věříš. Výborně.
pomoct! Pomozte mi! Zaujímavé. Ajaj. No nič, to som asi zabudol nahrať. Veľmi riskantná hra. Ojku. Nezle. Bezpečí. Já vím. Co tě přivedlo k těmhle rozvalinám? Poustevník říkal, že jsou kouzelné. Trize zase říkala, že bych se měl naučit kouzlit. Mám rád kouzla. Štěstí netrvá věčně. Nemám právo tomuhle Alvina vystavit. Salamandři neznají smilování. Nezastaví se před ničím. A mně není souzeno být otcem. Jsem zaklínač. Občas z toho lituju. A stýská se mi. Něco pro tebe mám. Co říkáš tomuhle dvimeritovému náhrdelníku? To je tak pro holky. Ale tenhle náhrdelník zahání noční můry. Já nosím taky takový. Zaklínecký amulet, prima! Chceš bydlet s Alinou a Julianem? Zdá se mi o Alině. Vidím ji na polích, jak tam něco hledá. Chci, abych jí pomohl, jenže já vím, že nic nenajdeme. Když se probudím, nemůžu dýchat a je mi zlé. To jsou jen zlé sny, Alvine. Co pak ty bys nechtěl bydlet s obyčejnými lidmi? Zaklínači přeci takové lidi chrání. Prosté, bezbrané, obyčejné. Nasaď si ten amulet. Douane, jen se mi podívej do očí. Vidím tvou smrt. Nemusím tě poslouchat. Vždyť ani nejsi člověk. Alvine. Už chápeš, že se to musí udělat za každou cenu? Geralte, otevři svou mysl. Zaujímavé.
Ja by som toto mal asi savenúť. Ale idem to skúsiť nad tým duchom vyhrať. Lebo to je možnosť číslo 2. Pravdu povedať, nedá mi pokoj. Takže odišiel som od Aliny a idem keď Alvina. To je perfektné. Neuveriteľne úžasné. Máme toho ducha, ja by som to takto nadišiel. Prejvol by som si to a skúsil by som to proste vyhrať normálnym spôsobom. Pravdu povedať, neviem, že čo z toho je OK. Ale... Neviem, či to není duch, ktorý sakra dobre hrá, že je tiež Sharper. To môže byť, takže by sa oplatilo skúsiť ho normálne poraziť. Dobre, savneme, uvidíme. Pomôžte mi! Je úplne perfektné toto, krásne. Samotný Geralt z Rivie. Ve světě duchů se o tobě hodně mluví. Ústup, Alvine. Vyvolávání duchů je dost nebezpečná zábava. Jen jsem chtěl použít moc jako Triss. Obvykle bývám laskavý, ale v poslední době je mi samotnému smutno. Chtěl bych, aby mi Alvin dělal společnost a hrál se mnou kostky. Je to takový bystrý hoch. Nech ho na pokoji. Co klasické řešení? Zahrajme si o něj kostky. Kdo prohraje, nechá kluka na pokoji. Dobře, zahrajeme si. Nemáš šanci. Ty si nějak věříš. Výborně. No, zkusme to. Postupka. To je dobré. To je tiež dobré. Yes. Ty jsi mě zachránil.
strašně jsem se bál. Teď už jsi v bezpečí. Já vím. Co tě přivedlo k těmhle rozvalinám? Poustevník říkal, že jsou kouzelné. Tryze zase říkala, že bych se měl naučit kouzlit. Mám rád kouzla. Štěstí netrvá věčně. Nemám právo tomuhle Alvina vystavit. Salamandři neznají smilování, nezastaví se před ničím a mně není souzeno být otcem. Jsem zaklínač. Občas z toho lituju. A stýská se mi. Něco pro tebe mám. Co říkáš tomuhle dvimeritovému náhrdelníku? To je tak pro holky. Ale tenhle náhrdelník zahání noční můry. Já nosím taky takový. Zaklínecký amulet, prima! Chceš bydlet s Alinou a Julianem? Zdá se mi o Alině. Vidím ji na polích, jak tam něco hledá. Chci, abych jí pomohl, jenže já vím, že nic nenajdeme. Když se probudím, nemůžu dýchat a je mi zlé. To jsou jen zlé sny, Alvine. Co pak ty bys nechtěl bydlet s obyčejnými lidmi? Zaklínači přeci takové lidi chrání. Prostě obyčejné. Nasaď si ten amulet. Douane, jen se mi podívej do očí. Vidím tvou smrt. Nemusím tě poslouchat. Vždyť ani nejsi člověk. Alvine. Už chápeš, že se to musí udělat za každou cenu? Geralte, otevři svou mysl. Fajn. Co tě tu drží? Mluvím o kostkách, samozřejmě. To se svrátil jenom kvůli hře v kostky. Jak jenom? Je to moje vášeň. To znám. V pokru jsem získal štěstí a pak ho zase ztratil. I o život jsem přišel. Prostě smůla. Co tě tu drží? Mluvím o kostkách, samozřejmě. To je zajímavé. To se svrátil jenom kvůli hře v kostky. Jak jenom? Je to moje vášeň. To znám. V pokru jsem získal štěstí a pak ho zase ztratil. I o život jsem přišel. Prostě smůla. A tu povedať, neviem, že ako s týmto. Ako s týmto zaobchádzať ďalej. No, uvidíme, či nájdem nejaký recept, ako s ním niečo vyviesť. Toto vyzerá byť celkom zaujímavé, no, ale momentálne by som možno mal ísť niekde inde.
Idem asi za Berengarom, čo je to vlk? No, idem asi za Berengarom. A za Rybárom, však mám konec koncov na ten list Petris. To už môže byť tiež celkom zaujímavé. Však konec koncov on snáď pôjde správnym smerom. O čo je sakra? Ale... Možno bude Berengar už ukecanejší. Geralte, zdálo se mi, že jsem zaklínač. Bojoval jsem s takovým hnusným potvorákem a vůbec jsem se nebál. Jenom hlupáci necítí strach, Alvine. Ne, Berengar je zbabělec. Vesničani říkali, že se bojí zabít nějakou rybu. A ty se nebojíš. Chci být taky zaklínač. Myslíš si, že být zaklínačem je zábava? Jasně. Chci být jako ty, ne jako Berengar. Zaklínači jsou fajn, nejsou nemocní, jsou silní a ničeho se nebojí. Nikdy nejsme nemocní, ale platíme za to velkou cenu. A navíc to bolí. Je to ta nejhorší bolest, jakou si ani nedovedeš představit.
Chtěl bys, aby tě to bolelo? Ne, to ne. A bez bolesti bych se zaklínačem stát nemohl? Ne. Musím si to promyslet. Ano? Zbohem. Môžem rovno aj meditnúť. No. Mám neodbytný pocit, že mi neříkáš všechno. Ty jsi nějak vnímavý. Ještě jedna věc. Salamandra mě poslala najít Alvina. Je pro ně důležitý, ale já to nemíním udělat. Až si vydělám pár orenů, v klidu odsud odejdu. A o útoku na Kaer Morhen a ukradených zaklínačských formulích nevíš nic. Vůbec nic. Mám jen jednu prosbu. Drž se dál od Alvina. No. Zbohem. Takže klasika. O, a zlaťák. Uha, tak to je naozaj celkom na zváženie. Dobre, sem sa už nedajú dať bronzy. Už celkom zaujímavé odolnosti. No, vidím to tak, že asi najskôr bude treba strieborné. Takže tam ešte olevelím. A kde ten zlatý? To je zaujímavé. Sila. Odolnosti, tu tiež budú podľa mňa odolnosti. Á, životy, to sa podľa mňa oplatí. Tak, toto bude zaujímavé a ten med by sme mohli namiešať. To by mohlo byť tak zhruba všetko.
Takže dáme si meditu. Ano? No nič. Prečo ten Alvin ide za mnou? Nie je dvakrát bezpečné. Aj. Pošleme Tris dopis. Teda na utopencov. Chtěl bych poslat dopis do Vizimy. Díky. Nedaří se mi usmířit lidi s rybookými. Myslíš, že by mi mohla pomoct paní Jezera? Půjdu si s ní popovídat. S Bohem. Může být. No a idem skúsiť stretnúť toho Kaza. Pitomá hra. Ja nieco vím. Třeba? Legrační ryboočko se vrátil a zlí rybolidi sežrali všechny obětiny z oltáře paní, potvory nechutné. Rybooký kněz se vrátil, říkáš? To je dobře. Mám s ním nějaké jednání. Mluvit. Na břehu jsem viděl nepřátelské rybolidi. Zlá Dagonlul. Oni být. Hledat, jak nemilovat oltář paní. Já muset utéct. Oni teď ve voda a já znovu chránit oltář. Jsem tu místo Berengara. Řekni mi o tom konfliktu. My žít pod vodou, hluboko. My milovat paní. Ale ne všichni milovat. Mnoho od paní odejít k Dagon. Oni zabíjet lidi. Já prosit tvá meč, aby nemít rád Dagon. Já dát velká odměna. Rozumím. Ty jít do vesnice a přinést velká krvavá kráva. Dagon vylézt, tvá meč ho nenávidět a my ti dát jako odměna jiná úžasná meč. Mám ukrást krávu a použít ji jako návnadu na Dagona? Ty nemít rád velkou krvavou krávu na oltáři. Dagon... Ty strašný! Rozmyslím si to. Zaujímavé. Ja by som išiel za pani Jazera ešte rýchlo.
keď už sme tu, mohli by sme preskúmať ešte tento odlahlý kút touto našou zelenou kamarátkou. Aj, aj. No, nic moc, ale predsa. Môžeme ísť za tou pani jazera teda. Tak a ja za ňou v kuse chodím iba v noci. Dúfam, že tam nebude so mnou aj Alvin. Lodi nie je, ale jeden nikdy nevie, čo sa tam zjaví. Takže môžem ísť rovno za ňou. Áno. Pani, vypadáš zamyšlenie. Občas vidím budoucnosť, zaklínače. Prozradím ti, co se má stát. Vidím, jak se nitky osudu omotaly kolem jakéhosi zaklínače. Jeho cesta vede k temné budoucnosti, k zármutku a bolesti. Přeji si pomoci tomu zaklínači jeho zkoušku překonat. Kdo je ten zaklínač, paní? Vím o dvou možných. Jsi to buď ty, nebo Berengar. Promluv si s ním, prosím. Jeden z vás se musí chopit nitky osudu. Promluvím si s Berengarem, uvidíme, co mi řekne. Ano? Paní, můžu pro tebe něco udělat? Klid a mír panující v mé zemi byl narušen. Lidé se přou rybolidmi. A jak je tomu obvykle, jádro problému představuje chamtivost, strach z cizího a nedorozumění. Předpokládám, že obě strany mají své neformální zástupce. Předpokládáš správně. Kněz rybolidí, kterého najdeš u mé sochy, je jediným z rybolidí, se kterým si můžeš zkusit promluvit. Lidi zastupuje Julián. Postarám se o to. Kdo je v právu? Nejde o to, kdo je v právu. Chci schladit jejich rozvášněné hlavy. V tom případě budeš muset zabít Dagona. Ale to nebude stačit. Přines mi předměty, které se stanou symboly schody mezi lidmi a rybolidmi. Ty ti dají představitelé obou společností jako výraz úcty k mé skromné osobě. Brzy se vrátím. Nápovědu ohledně předmětů najdeš na soše. Ohně.
podstate mám za obomi aj tak cestu, teda... Áno, v podstate áno. Iná trubka. Mám zvedavý, či tu bude Alvin. Jasne. No dobre, poďme za rybiakom. Výborne, takže už tomu trochu rozumiem. My mluvit! Well, Talpel Hellful. Paní Jezera chce na pomoci spor vyřešit. Být jak? Paní Jezera si přeje, aby rybolidé žili s lidmi v míru. Zabití jejich oblíbené krávy tomu nepomůže. A jak tedy nemít rád Dagon? Vyřídím to sám. Dejte mi. Kráva být lepší nápad. Já poslouchat paní. Ty vzít. Zlatý náramek. Jednoznačne. A teraz by som mohol ísť za Julienom. Cestou možno aj za Berengarom. Tak to bola rýchlovečka. To vie, či ten Berengar už bude zhovorčivejší. No. Mluvil si s paní Jezera. Bohyně se se smrtelníky nebaví. Sarkastické poznámky si nech od cesty. Tak co ti ta místní bohyňka prozradila tak převratného? Mluvila o osudu. Osud mě nezajímá. Jestli si chceš hrát na hrdinu, máš šanci. Dokonce ti i pomůžu. Hele, předtím se tě podfouknu. Cože? Salamandra mě přinutila prozradit pár formulí, aby si mě vyzkoušeli. Ani jsem neprotestoval. Platili dobře. Proč? Chtěl jsem se oženit, mít děti, přátele. Zaklínači mě připravili o normální život. Lidi mě nenávidí. A děti? Jaký je rozdíl mezi tvým milovaným Kermorenem
a základnou salamandry. Nemůžu říct, že bych byl lepší než ty. Vypadni, nemůžu se na tebe dívat. Začínám mít pochybnosti. Zbohem. Ahoj, malé. Ahoj, malé. No nič, toho Juliana ideme pozrieť. Dúfam, že nikoho nepríjemného už cestou nestretneme. Lebo to sa môže reálne stať. Dobre, najlepšie by bolo... Presne tam. Rád tě vidím. Co se stalo? Alina šla na procházku do polí a ještě se nevrátila. Hrozně mě to znervozňuje. Pomoz mi, Geralte, prosím tě. Dobře, podívám se po ní. Děkuju ti. Do polí. Doesn't seem very good. Máš ještě ten amulet? Nikdy ho nesundávám. Máš ještě noční můry? Když si zdřímnu přes den, tak ne, ale v noci mám dost divné sny. Nemusíš mi to povídat, jestli nechceš. Zdá se mi o Alině. Vidím ji na polích, jak tam něco hledá. Chci, abych jí pomohl, jenže já vím, že nic nenajdeme. Když se probudím, nemůžu dýchat a je mi zlé. To jsou jen zlé sny, Alvine. Je tu niečo? Ožieračka. Yeah!
No dobré, tak bychom se mohli asi vrátit. A bývá tu. Aha, Abigail. Umrem. Vítej zpátky, Geralte. Zdravím, Abigail. Wow. Koukám, že jsi našla nový domov. Přivítali mě s otevřenou náručí. Minulou zimu jim umřela léčitelka. Jestli chceš, prozradím ti jejich největší tajemství. Vůbec ses nezměnila. Stará léčitelka dělala zvláštní mast a já tu našla recept. Kravám se po ní krásně leskne srst. Ale vlastně jsem se změnila. Co tě sem přivádí? Pochybuju, že by se ti po mně stýskalo. Proč nebydlíš ve vesnici? Čarodějky vždycky bydlí mimo obce. Tak už to prostě chodí. Abigail, pamatuješ na tu jeskyni? Co se stalo, stalo se, nic víc. Ty jsi psala tuhle zprávu? O zubech požíračky? Potřebuju jich 10 na nápoj lásky. Tady jsou. Děkuju. To vůbec nebylo zlé. Co chceš? Takže fajn, to můžem predať také tie obyčajné veľkosériové veci. Dobre, super, vôbec to nevyzerá zle.
Kybalina je celkom dobré potvora. Toto môže byť aktuálne. Tak, tak. To naozaj by stalo za úvahu. To si ešte pozrieme. Takže toto. No a toto samozrejme už tu. Fajn. No čo, má tu niečo zaujímavé, keď už som tu? Ani nie. Fajn. Takže pre dnešok by som skončil. Tešilo ma. Prešli sme veľký kus cesty, aj keď to bol, vyzeralo tak pomerne nezáživne. A uvidíme sa pravdepodobne zajtra.